Takže já vás vítám, milí posluchači. Je pátek 5. srpna 2022 a pro začátek si dáme nějaké to opakování z domácí scény z tohoto týdne a potom samozřejmě přijdou další novinky ze světa a z Itálie. Jak už jsem dopředu řekla, tak se dozvíte něco o mém setkání se Salvínem ve městečku Chioggia a také samozřejmě něco o nelegální migraci, jaká je současná situace. Tento pořad bude proložen hudbou a já doufám, že se vám to bude líbit. Takže tímto přeji pěkný poslech. Takže jako první bych vám pustila převzatý pořad z Facebooku Tomia Okamury a je to jeho shrnutí v aktualitách, které natočil 2.8. tento týden a je tam vlastně shrnuta celá situace, co se vlastně vůbec na půdě České republiky děje. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s dnešními aktualitami. Přeju vám krásný den. Vyzýváme Fialovu vládu, aby bojovala proti zdražování potravin a aby pomohla českým zemědělcům a potravinářům. Prezidentka potravinářské komory Dana Večeřová varuje, že pokud vláda Petra Fialy z ODS aktivně nezasáhne, hrozí další zdražování potravin. Výroba základních potravin je energeticky náročná, proto naši producenti potravin požadují po vládě zejména kompenzace drahých energií. No a to zdražování, které má přijít, má být od teď dokonce o 30 až 50% a vláda Petra Fialy nedělá vůbec nic. Bez vládních regulačních a kompenzačních opatření hrozí nejen zánik řady potravinářských firem a pracovních míst jejich českých zaměstnanců, ale právě i další drakonický růst cen potravin, zejména mouky, mléka, masa a pečiva. Například chléb v červenci zdražil o 41% v tom meziročním srovnání, cukr o 40%, máslo a vejce o třetinu. Prezidentka potravinářské komory Dana Večeřová k tomu prohlásila, cituju, signály, že by se ceny potravin měly snižovat, necítíme. Konec citátu. A znova zdůrazňuju, o tom, že se zdražují potraviny, už víme od loňského roku, ale vláda Petra Fialy absolutně nic nedělá. Posílá peníze na Ukrajinu a na české občany kašlou. Česká vláda podle prezidentky potravinářské komory svou nečinností k pomoci našim potravinářům a zemědělcům oproti systému dotací ze strany EU a podpory ostatních evropských vlád jejich zemědělcům dostává naše zemědělce do existenčních problémů a nejen naše zemědělce, i samozřejmě naše občany, protože vláda odmítá řešit zdražování, nepomáhá lidem se zdražováním energií a nepomáhá ani se zdražováním potravin. Na rozdíl v podstatě od všech evropských států. Takže naši potravináři nemohou cenově konkurovat výrobcům ze států, kterým jejich vlády přispěly na úhradu energií, což učinilo, a toto si prosím poslechněte, 24 vlád z 27 států EU. To znamená, 24 vlád z 27 států EU pomáhá občanům, pomáhá lidem se zdražováním. No, ale naše vláda je právě jedna z těch tří vlád z 27 zemí Evropské unie, která se úplně na vlastní občany vykašlala. No, hnutí SPD předkládá dlouhodobě návrhy proti zdražování potravin a na efektivní pomoc našim potravinářům, zemědělcům a také našim občanům. A předkládáme i návrhy na zlepšení naší potravinové soběstačnosti v komoditách, které u nás lze vyprodukovat, a na zajištění potravinové bezpečnosti v případě krize. Je třeba zejména urychleně schválit náš návrh zákona na podporu a ochranu produkce českých potravin
a zákon o mimořádné tržní síle proti zneužívání dominance nadnárodních řetězců na našem trhu. Aktuálně se pak podle názoru SPD musí neprodleně snížit DPH u základních potravin na nulovou sazbu a zastropovat jejich ceny. Ostatně víte, že DPH u základních potravin snížili na nulu například Poláci, proto je také v Polsku jsou levnější potraviny a Češi tam jezdí masově nakupovat, že polská vláda se stará o své občany. Naopak česká vláda Petra Fialy z ODS na naše občany kašle. Bohužel. A jenom dodám, že třetí víkend v září jsou komunální a senátní volby. Bude to v úvozovkách referendum o vládě Petra Fialy. Takže jestli nejste spokojeni s vládou Petra Fialy, přijďte v září k volbám a prosím o podporu SPD a hlavně, abychom netříštili síly. Pojďme k druhému tématu dnešních aktualit. Vláda Petra Fialy extrémně zadlužuje naší zemi, i když slibovala opak. Prostě podvedla voliče. Vláda Petra Fialy z ODS minulý týden schválila nezodpovědný návrh ministra financí Zbyňka Stanjury z ODS na zvýšení letošního schodku státního rozpočtu oproti jeho schválené podobě o 50 miliard korun. Tedy z už tak hrozivých a nepřijatelných 280 na 330 miliard korun. Do tohoto navýšení schodku přitom ministr financí zahrnul i výdaje na údajný vlády s vysokými cenami energií. A to i přesto, že vláda za 3/4 roku ještě žádné konkrétní a účinné kroky proti předraženým cenám energií a na pomoc domácnostem a firmám nepodnikla. A není dosud známa ani přesná výše pomoci občanům formou tzv. Úsporného tarifu. To hodlá vláda upřesnit až později formou příslušné vyhlášky, ale jak jsme si dnes už v médiích přečetli, tak ta podpora má být pár tisíc na domácnost. Pár tisíc na domácnost, to je úplný výsměch, když víme, jakým způsobem se zdražily energie. No a oproti tomu, jak víte, tak vláda Petra Fialy už minulý měsíc schválila, že Česká republika bude ručit spolu s dalšími zeměmi EU za 9miliardovou půjčku Ukrajině. 9 miliard eur, ne korun, 9 miliard eur. A na tu půjčku Ukrajině si my budeme muset půjčit formou dluhopisů. A Ukrajina nám ji má zaplatit za 25 let. To je neuvěřitelné. Jako nezlobte se na mě, ale to je ukrajinská vláda. To není česká vláda. Protože pro naše občany peníze nejsou. Oni jsou, ale vláda je nechce dát a posílá je na Ukrajinu. A naši lidi nemají na energie a už se rozmýšlí i vůbec, jaké základní potraviny si koupí, protože je to tak drahé, že řada občanů už vlastně nemá ani peníze. No, a do toho schodku, který vláda navrhuje, tak je promítnut i předražený vládní nákup plynu do státních hmotných rezerv v objemu 8,5 miliardy korun, který byl ministrem průmyslu a obchodu Síkelou za hnutí STAN realizován za mnohem vyšší cenu, než byla tehdejší tržní cena na komoditní burze. K navýšení schodku navíc není vůbec žádný ekonomický důvod, protože v důsledku astronomického růstu cen elektřiny, plynu a pohonných hmot rostou oproti plánu i příjmy státu z DPH a spotřebních daní. No, ještě k tomu nákupu plynu. To jste určitě mnozí vás zaznamenali, že i odborníci se ptali, jestli z toho neměl někdo nějakou provizi z těch lidí navázaných kolem vlády. Protože ten nákup byl skutečně koupený, ten plyn do těch hmotných rezerv za předražené ceny, za dražší ceny, než v tu chvíli se dal ten plyn pořídit. Takže doufám, že policie všechno sleduje, protože z ODS známe ty jejich korupční kauzy z minulosti. No a vláda rovněž v rámci toho nově navrhovaného státního rozpočtu schválila zvýšení objemu prostředků v systému zdravotního pojištění za státní pojištěnce o 5,2 miliardy korun, když týden předtím z tohoto systému novelou jiného zákona odebrala 14 miliard korun. To je ten zákon, jak jsme obstruovali, protože jsme byli proti tomu, aby vláda zhoršovala dostupnost zdravotní péče pro naše občany. Nakonec si to protlačili a já jsem řekl jasně, vážení a milí občané, jakékoliv problémy, které budete mít se zhoršenou dostupností zdravotní péče, budete čekat na operaci, čekat na vyšetření, tak je plná odpovědnost této vlády Petra Fialy, která záměrně vzala peníze z českého zdravotního pojištění pro české občany, aby je mohli posílat formou zbraní a tak dále na Ukrajinu.
To je prostě problém. A já musím říct, že to je opravdu diletantismus, který nemá obdoby. Další 120 milionů korun dává vláda na peněžní dary mezinárodním organizacím na stabilizaci situace na Ukrajině, ale oni už tam dali dohromady 10 miliard, ale ještě přidávají další. Českým občanům ale vláda nedává vůbec nic. Já říkám, je potřeba pomoci tam, kde je to potřeba a kde si to lidé zaslouží, ale prostě je to v pořádku, ale nesmí se zapomínat na české občany. A pro SPD je Česká republika, český občan na prvním místě. Vládní návrh také obsahuje též navýšení dotace na obnovitelné zdroje energie o 6,6 miliardy korun, tedy solárním baronům a dalším. To už je v současné situaci doslova vyložená drzost. Hnutí SPD toto navýšení rozpočtového schodku v žádném případě nepodpoří. Fialová vláda bezdůvodným zvyšováním státního dluhu navíc podvedla občany, kterým slibovala před volbami šetření zbytných státních výdajů a rozpočtovou odpovědnost. Pro nás prostě v tom rozpočtu, my chceme podporovat takový rozpočet a SPD prosazuje takový státní rozpočet, kde budou čeští občany a Česká republika na prvním místě. Potřeby běžných občanů. A dneska občané nemají ani na energie, často už mají problém si koupit i základní potraviny, které by si chtěli koupit. A vláda prostě na naše občany kašle a to prostě není rozpočet, který my budeme podporovat. No a pojďme k poslednímu, třetímu tématu dnešních aktualit. Hnutí SPD vyjadřuje velké poděkování hasičům a všem, kteří pomáhají v Hřensku z následky požáru. Soucítíme s těmi, kteří přišli o obydlí. Vláda hasičům včas nezajistila vhodné prostředky proti požáru. S ohromným znepokojením a smutkem zároveň sledujeme obrovský požár v Hřensku v Národním parku České Švýcarsko, se kterým hasiči bojují již déle než týden. Hnutí SPD vyjadřuje velké poděkování stovkám hasičům a všem těm, kteří zde stále neúnavně bojují za ochranu životů, zdraví, majetku a přírody. Zároveň soucítíme se všemi, kteří kvůli řádění živlu přišli o bydlení. Je smutnou skutečností, že premiér vlády Petr Fiala z ODS a ministr vnitra Vít Rakušan za hnutí STAN se dostavili na místo tohoto neštěstí až třetí den od začátku požáru, tedy minulé úterý. Ať už jsou příčiny vzniku tohoto požáru jakékoliv, jedno je jisté již dnes. Po všech vládou schválených koncepcích, zpracovaných krizových plánech, stát nemá dostatečné kapacity a schopnosti likvidovat požár v těžkodostupném terénu v krátkém časovém intervalu. Pokud by byla přijata okamžitá opatření k likvidaci požáru již v jeho zárodku, tedy v neděli 24. července, a složky integrovaného záchranného systému IZS, zejména hasiči, vojáci a záchranáři, by v tom okamžiku disponovali vhodnými věcnými prostředky v dostatečné množství, nemohlo by dojít k rozšíření požáru až na současných 1060 hektarů, přičemž celková zóna zásahu činí 2860 hektarů. A následně k tak rozsáhlým škodám. Je neoddiskutovatelnou povinností vlády a jejich příslušných orgánů zajistit, aby hasiči měli možnost a všechno potřebné vybavení k tomu zasáhnout proti požárům za velmi stížených povětrnostních podmínek a v jakoukoliv denní i noční dobu. Je také potřeba mnohem více investovat do vybavení složek integrovaného záchranného systému na úkor zbytných výdajů státu, jako je například financování neziskových organizací s politickým programem anebo plošné vyplácení neadresných sociálních dávek nepřizpůsobivým. Takže peníze v rozpočtu jsou, ale vláda Petra Fialy je prostě dává na věci, které nejsou potřeba pro české občany. A my naopak chceme, aby ty peníze byly přesměrovány k potřebám našich občanů. To je názor SPD. Tak, milé dámy a pánové, vážení přátelé, to byly dnešní aktuality. Přeju vám hezký den, hezký týden, užívejte léto a já se s vámi zase brzy těším naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu. Na viděnou, mějte se hezky a držme spolu. A nyní se tedy podíváme na novinky ze dneška. A tím, že jsme slyšeli Tomia Okamuru, tak zůstaneme na jeho facebookovém profilu a podíváme se, co dnes publikoval a jak nás
informuje. Takže dnes je zde publikace a týká se to potravin v Česku a zdražování. To je důležité téma, takže já cituji. Ekonomický server fintech.cz uvedl, že potraviny v Česku zdražují nejrychleji v EU. Zatímco v unijních zemích v červnu stouply o 12%, v Česku o 18%. V Rakousku v červnu vzrostly ceny potravin o 11%, v Německu o 12% a v Polsku o 13%. K tomu máme navíc nejvyšší daň na potraviny v Evropě. Do ceny potravin se promítají vysoké ceny energií, ale vláda Petra Fialy proti zdražování energií a potravin nic nedělá. My v SPD jsme konkrétní plán řešení představili. Okamžitě se musí snížit DPH u potravin a energii, a to až na nulovou sazbu. Totéž platí pro DPH a spotřební daň z pohonných hmot. Musí se zastropovat ceny základních potravin, energií a pohonných hmot i úroky z hypotéčních úvěrů. A zároveň musíme nechat občanům více peněz v peněženkách z jejich pracovních příjmů. To zajistí naše již podané návrhy zákonů na zvýšení daňových slev pro všechny pracující fyzické osoby a na zvýšení daňových zvýhodnění na nezaopatřené děti pro jejich pracující rodiče. SPD je jediné politické hnutí, které myslí na naše lidi, nikoliv na cizí státy a bruselské papaláše. Navrhujeme uspořit veřejné peníze odstoupením od likvidační dohody EU Green Deal, vystoupením ze spekulativního systému obchodování s emisními povolenkami, ukončením vývozu české elektřiny na zahraniční energetické burzy, vyvážet lze přebytky přímým nákupem zemního plynu od jeho producentů, ukončením vyplácení veřejných dotací takzvaným solárním baronům či snížením plateb do rozpočtu EU. Odmítáme šetřit na českých občanech. Pro SPD náš občan vždy je a bude na prvním místě. Podle hlavního ekonoma České spořitelny Davida Navrátila zdražování potravin v Česku navíc zdaleka není u konce. Odvolává se na pokračující růst cen zemědělských výrobců. Ty v červnu meziročně stouply o 43%. Rostlinná výroba zdražila o 58%, živočišná výroba o 24%. Například ceny mouky a obilovin v českých obchodech rostou dvakrát rychleji než v Německu, Polsku nebo Rakousku, konstatuje Navrátil. Mluvčí potravinářské komory České republiky Helena Kavanová na otázku fintech.cz, proč u nás rostou ceny potravin v obchodech nejrychleji v Evropě, odpovídá stručně. Máme vysokou inflaci. Kroky našich vlád jsou vysoce proinflační. K těm hlavním krokům řádí i současnou hospodářskou politiku vlády Petra Fialy ODS a s ní související nastavení daní. Když ty jsou vysoké, zvyšují už tak vysokou inflaci. Efekt to má ten, že lidé platí vyšší ceny a stát inkasuje více na daních do státního rozpočtu. A potraviny jsou v Česku zdaněny 15% daní z přidané hodnoty. Máme nejvyšší daň DPH na potraviny v Evropě. Německo má 7% daň,
Rakousko a Slovensko má 10% daň, vysvětluje Kavanová. Základní sazba DPH na Slovensku je 20%, avšak na základní druhy potravin se vztahuje snížené 10% zdanění DPH. Snížené DPH platí například na maso, ryby, mléko, máslo, chléb, zeleninu a ovoce. A vztahuje se například i na léky. Polsko uplatňuje na potraviny 5% daň. Pro 300 základních potravin teď ale stanovilo nulovou daň. Když uděláme vzorový nákup u nás a v okolních státech, bývají ceny českých potravin s těmi německými srovnatelné, někdy dokonce vyšší. Avšak kupní síla a platy jsou v Německu někde jinde. Něco je tedy špatně, tvrdí Kavanová. Vláda Petra Fialy proti zdražování energií a potravin nic nedělá. Hnutí SPD řešení představilo. Další publikace na Facebooku Tomia Okamury SPD je tato. Vláda Petra Fialy kašle na české občany a radši posílá peníze Ukrajině a poklonkuje Bruselu a Washingtonu. Fialová vláda vůbec neřeší zdražování, přitom hnutí SPD proti zdražování jasný plán má. Hnutí SPD navrhuje konkrétní řešení v podobě 10 bodů, které povedou ke snížení Fialovy drahoty a našim občanům a firmám zásadně pomohou. Jsou to tyto návrhy. Za prvé, odstoupení od Green Dealu Evropské unie. Za druhé, odstoupení od systému emisních povolenek EU, který zdražuje energie a suroviny. Za třetí, prodej levné české elektřiny přímo českým občanům a firmám a přes Evropskou energetickou burzu pouze prodej přebytků. Za čtvrté, obnovení národního importéra plynu a nákup levného plynu přímo od producentů, nikoliv přes německé překupníky, jako je tomu v současnosti. Za páté, obnovení národního zpracovatele ropy. Za šesté, zrušení solární daně a veškerých dotací, které zdražují elektrickou energii pro spotřebitele. Za sedmé, zajištění potravinové bezpečnosti, podpora českých zemědělců a potravinářů. Za osmé, přechodné snížení DPH u energií, sociální tarif, pohonných hmot, základních potravin a léků a snížení ceny těchto komodit. Za deváté, snížení neúčelných výdajů státu. Za desáté, srovnání podmínek tuzemských a zahraničních firem působících v České republice. Zavedení sektorové daně pro nadnárodní internetové giganty, jako je třeba Google, Facebook a tak dále, které v České republice generují obrovské zisky bez zdanění v České republice a zdanění vyvádění nezdanitelných dividend z České republiky nadnárodními korporacemi. Tyto naše návrhy ale vláda spolu ODS, KDU, ČSL, TOP 09, Pirátů a STAN odmítá přijmout a dostává tím čím dál více našich občanů do existenčních problémů. Taková vláda nemá důvěru občanů a měla by podat demisi. Již v září budou komunální a senátní volby. Zářijové volby budou referendem o vládě. Občané mohou vládě Petra Fialy vystavit účet. Takže to jsme si přečetli publikace Tomia Okamury na jeho facebookovém profilu, kde nás informuje o současné situaci a o možnostech řešení. Takže nyní začneme s článkem z Gatestone Institute s názvem Budoucnost Světové zdravotnické organizace, který napsal Peter Hoekstra a byl vydán 3. srpna 2022. Cituji,
Nedávno se sešlo Světové zdravotnické shromáždění, nejvyšší orgán Světové zdravotnické organizace, aby projednalo a posoudilo navrhované změny mezinárodních zdravotnických předpisů. Tento dokument stanovuje právní rámec pro reakci zemí na ohniska nemocí ohrožujících veřejnost, které mohou překročit hranice a širokou škálu odpovědností WHO za reakce na tato ohniska. Překvapivě to byla právě Bidenova administrativa, která navrhla soubor změn, jež by dramaticky rozšířily působnost a pravomoci WHO. Člen sněmovny reprezentantů Spojených států amerických a nejvlivnější republikán v podvýboru sněmovny reprezentantů USA pro globální zdraví Chris Schmidt varoval. Znepokojující pozměňovací návrhy Bidenovy administrativy k mezinárodním zdravotnickým předpisům WHO by generálnímu řediteli WHO Tedrosovi udělili novou jednostrannou pravomoc vyhlásit ve Spojených státech amerických i u jiných suverénních zemích stav ohrožení veřejného zdraví, a to bez jakékoliv konzultace s USA nebo jiným členem WHO. Konkrétně by Bidenův pozměňovací návrh zrušil stávající nařízení, které vyžaduje, aby WHO členský stát konzultovala a pokusila se od členského státu, na jehož území k události údajně dochází, získat ověření, čímž by se Spojené státy vzdaly možnosti vyhlásit vypuknutí infekčního onemocnění na území Spojených států amerických a reagovat na něj a staly by se závislými na úsudku zkorumpované a komplikované byrokracie OSN. Tyto pozměňovací návrhy nebyly překvapivě na zasedání WHA přijaty. Místo toho byly budoucí dodatky a potenciálně i budoucí mezinárodní pandemická smlouva odsunuty na neurčito. Někteří prohlásili tento odklad za obrovské vítězství, ale já jsem k tomu skeptický. Domnívám se, že tento odklad bude využit k vypracování a předložení ještě ďábelštějších politik. Nyní není čas na oslavy, musíme být stále ostražití. V lednu 2022 Bidenova administrativa v tichosti navrhla 13 pozměňovacích návrhů, které by měly být projednány ve Světovém zdravotnickém shromáždění. Kongres USA nebyl v těchto pozměňovacích návrzích, které by významně posílily pravomoci WHO, informován. Odborníci například věří, že by tyto pozměňovací návrhy umožnily řediteli WHO jednostranně vyhlásit pandemii nebo stav ohrožení veřejného zdraví v kterékoliv zemi, aniž by tato země měla možnost jakkoliv reagovat nebo před jeho vyhlášením informovat WHO. Místo toho by ředitel WHO jednostranně stanovil parametry a základ pro takové rozhodnutí. Podobně jako americká rada pro dezinformace, kterou nedávno navrhlo Ministerstvo vnitřní bezpečnosti, by nyní WHO měla také pravomoc bojovat proti chybným informacím a údajným dezinformacím. Je znepokojující, že vládní instituce a mezinárodní organizace usilují o získání pravomocí a veřejných zdrojů k boji proti tomu, co oni považují za dezinformaci. Je to vývoj,
který by nás měl všechny znepokojovat. Je znepokojivé, že Bidenova administrativa má v úmyslu svěřit takovou pravomoc mezinárodní organizaci, která není transparentní, nemá povinnost se zodpovídat USA ani nikomu jinému a která katastrofálně selhala, když ignorovala varování Tajvanu o přenosnosti viru COVID-19 člověka na člověka a místo toho se spolčila s komunistickou stranou Číny a lhala světu o nebezpečnosti viru, zatímco komunistická strana Číny omezovala cestování v rámci Číny, ale podporovala cesty do zahraničí. Dobrou zprávou je, že tyto pozměňovací návrhy nebyly přijaty. Světové zdravotnické shromáždění nyní v podstatě předložilo pozměňovací návrhy k případnému budoucímu projednání a vytvořilo pracovní skupinu, která má tyto a další pozměňovací návrhy dále rozpracovat a zvážit a rovněž zahájit práci na nové mezinárodní smlouvě pro předcházení pandemiím a připravenost na ně. Již nyní existují očekávání, co by mělo být výsledkem těchto opatření. Znepokojivé je, že WHO usiluje o přesně ty pravomoci, které jí byla Bidenova administrativa ochotná postoupit. Pracovní skupina expertů OSN již například stanovila, že probíhající mnohostranná jednání o novém mezinárodním nástroji pro pandemickou připravenost a následnou obnovu mají svůj základ v lidských právech. Není jasné, co to vlastně znamená, ale pokud tito odborníci využijí jako vzor skandály prolezlou a neefektivní Radu OSN pro lidská práva, tak budeme mít vážný problém. Některé své myšlenky již vyložil například Adar Poonvala, generální ředitel farmaceutické společnosti Serum Institute of India, největšího výrobce vakcín. V závorce autor podotkl nebo vysvětlil, že je toto bráno podle objemu. Požaduje mimo jiné sdílení duševního vlastnictví, globální dohodu o regulatorních standardech a univerzální cestovní vakcinační certifikaci na digitální platformě. Dále vysvětluje, že tyto typy činností by mohly být regulovány mezinárodními organizacemi, jako je WHO. V důsledku těchto návrhů, počínaje pozměňovacími návrhy Bidenovy administrativy, by vedení WHO mělo volné ruce dělat tyto kroky. Samostatně určit, co je pandemie a co je vážné zdravotní riziko. Dále, definovat důvody pro takové označení. Dále, vyčlenit finance na boj proti chybným informacím a dezinformacím. Za další, stanovit rozhodující hodnoty, například lidská práva, které by byly určující pro to, jak se bude pandemie řešit. Další bod. Definovat způsob sdílení duševního vlastnictví a jeho kontrolu. A za další, zavádět a řídit globální regulační normy a vytvořit univerzální cestovní vakcinační certifikaci na digitální platformě. Tyto návrhy však jsou jen špičkou ledovce. V tuto chvíli má tento plán všechny znaky posílení
a financování netransparentního, neodpovědného a neodstranitelného molochu. Jen si představte, jaké další plány si tito globalističtí byrokraté mohou vymyslet, až se naplno rozjede proces vytváření tohoto nového monstrózního globálního zdravotnického aparátu. Pro národní suverenitu je zde jen málo místa a ještě méně se bere ohled na jednotlivce, kteří chtějí o svém životě rozhodovat sami. Ačkoliv jsou vůči těmto obavám někteří kritici skeptičtí a tvrdí, že tyto obavy jsou přehnané, tak se zde nejedná jen o domnělé a vykonstruované ohrožení svobody amerických občanů a suverenity USA. Bidenova administrativa a její spojenci v Evropě a Asii byli naprosto srozuměni s původním balíčkem pozměňovacích návrhů. Koalici, která přijetí těchto pozměňovacích návrhů zabránila, překvapivě tvořilo více než 40 zemí z Afriky a také Brazílie. Ironií osudu je to, že tyto návrhy nepřijala s nadšením ani Čína, která WHO v mnoha ohledech ovládá. V Číně totiž současný model vyhovuje. WHO má omezené pravomoci a dokud bude vedení WHO pročínské, tak je bude možné efektivně využít ve prospěch Číny. Pokud se vedení WHO postaví proti Číně, může Čína rozhodnutí WHO jednoduše zablokovat. V případě přijetí nových pravidel, neutrálních či protičínských, by Čína byla velmi zranitelná, protože WHO by mohla jednat jednostranně. Čína si možná myslí, že není potřeba měnit něco, co z jejího pohledu funguje. I přes tento částečný neúspěch se však WHO a její příznivci stále snaží využít celosvětovou pandemii COVID-19 k přijetí těchto a podobných návrhů. Těm, kteří s takovými změnami nesouhlasí, navrhujeme několik kroků, které by mohly pomoci. Pro tvrzení, že WHO v současné krizi spektakulárně selhala, lze uvést více než pádné argumenty. Je třeba poukázat na to, jak byly dosavadními kroky WHO spolitizované a jak byla doporučení WHO mnohdy hluboce chybná. Američané musí také požadovat, aby kongres důkladně prošetřil financování WHO ze strany USA. Toto vyšetřování by mělo být doprovázeno povzbuzováním dalších whistleblowerů, aby odhalili další nedostatky a skandály týkající se WHO. Během probíhajících diskuzí týkajících se mezinárodních zdravotnických předpisů a mezinárodní smlouvy pro předcházení pandemiím a připravenost na ně i ohledně jakýchkoliv dalších netransparentních a nezodpovědných nadnárodních organizací musí Američané po Bidenově administrativě i po budoucích amerických administrativách požadovat naprostou transparentnost. Letos se současné administrativě tajnůstkářským jednáním téměř podařila další kapitulace před komunistickou Čínou, která by Ameriku vážně oslabila. Také americký senát musí být ve svém dohledu nad smlouvami ostražitější. Je na místě, aby senát i veřejnost začaly být ostražití hned,
nelze čekat, až budou tyto návrhy finalizovány. To už bude pozdě. Pro budoucnost každého Američana i naší země je tato otázka kriticky důležitá. Udrží si USA kontrolu nad svým blahobytem a suverenitou a nad blahobytem a suverenitou svých spojenců, nebo vloží důvěru do rukou zprofanovaných mezinárodních organizací? Je nezbytné, abychom všichni pochopili nesmírný význam takového rozhodnutí a rizika s ním spojená. A ještě tedy o autorovi tohoto článku. Peter Hoekstra byl za vlády Donalda Trumpa velvyslancem USA v Nizozemsku. 18 let zastupoval ve sněmovně reprezentantů druhý volební obvod státu Michigan. Byl předsedou zpravodajského výboru sněmovny reprezentantů USA. Nyní je předsedou poradního sboru think tanku Center for Security Police. Takže to bylo k tomu autorovi článku, který jsem vám přečetla, který 3. srpna 2022 publikoval Gatestone Institute. Toto téma se netýká pouze Ameriky, ale samozřejmě se to týká nás všech států. No a jelikož k Itálii patří i Vatikán, a tak by vás možná ale tentokrát mohla zajímat účetní uzávěrka Svatého stolce. Nové kroky k transparentnosti a udržitelnosti. Takže toto je zpráva, kterou vydal Vatikán News dnes 5.8.2022 a já vám tuto zprávu přečtu. Uvidíme, jaká čísla na nás Svatý stolec vrhne. Prefekt ekonomického sekretariátu v rozhovoru pro vatikánská média hodnotí konsolidovanou účetní uzávěrku za rok 2021, kdy Svatý stolec hospodařil s výsledným 3milionovým deficitem oproti plánovaným 3milionovým deficitem oproti plánovaným 33 milionům schodku. Čas odříkání však ještě neskončil, neboť navzdory pozitivním výsledkům se Svatý stolec dekapitalizuje, podotýká jezuita Guerrero. Podnikli jsme mnoho kroků správným směrem k transparentnosti, ekonomické ochraně Svatého stolce a udržitelnosti. Takto komentuje zveřejnění konsolidované bilance Svatého stolce za rok 2021 otec Juan Antonio Guerrero Alves, prefekt ekonomického sekretariátu. Výsledky jsou podle něj lepší, než se očekávalo, ale čeká nás velmi nejisté období a stále musíme řešit některé strukturální problémy. Guerrero označuje nedostatečné financování papežské mise za církevní problém a s uspokojením sleduje transparentní prodej londýnského paláce. Otče Guerrero, co je v této uzávěrce nového? První novinkou je změna rozsahu konsolidované rozvahy. Zde je bilance celého Svatého stolce, nezahrnuje pouze governatoriát a JOR. JOR je Vatikánská banka, podotýkám. Znamená to krok vpřed. Pokud jde o transparentnost a viditelnost celkové ekonomické situace Svatého stolce, nastoupená cesta pokračuje a prohlubuje se. V červenci 2021 zavedla ekonomická důležité kroky, důležité změny, které znamenají, že rozpočet nyní lépe odráží ekonomickou realitu Svatého stolce. V předchozím rámci, který zohledňoval pouze kurii, jsme měli přehled pouze o 35% celkového počtu. Výrazně jsme se zvětšili z 60 subjektů, v předchozím rozsahu jsme se dostali na 92 v současném.
v celkových aktivit ve výši 2,2 miliardy eur v roce 2020 na 3,9 v roce 2021. Z pasiv ve výši 0,8 miliardy eur na 2,3. Z čistých aktiv ve výši 1,4 miliardy eur na 1,6. Výnosy z 248 milionů eur na 1093 milionů eur. Náklady z 315 milionů eur na 1096 milionů eur. Celkový schodek činil 3 miliony eur. Jaký byl trend v uplynulém roce? Tak to zní otázka. První dobrou zprávou je, že výsledky jsou lepší, než se očekávalo. Jak v novém, tak v starém rámci. V novém rámci se očekával schodek ve výši 33,4 milionů eur. Ve skutečnosti činil 3,3 milionů eur. Předpokládaný provozní schodek činil 56 milionů eur a byl 77,7. Tady v závorce je poznámka, že je vyšší, protože do rozpočtu nebyla zahrnuta nadace Casa Sollievo della Sofferenza z důvodu technických problémů, což zvýšilo schodek o 30 milionů eur. Dobré finanční výsledky opět zmírnily provozní výsledky. Porovnáme-li výkaz zisků a ztrát Curie, tedy původní rozsah s rozpočtem, kde se očekával schodek ve výši 49,6 milionů eur, vyjde nám místo toho přebytek 28,8 milionů eur a zase v závorce o 78,4 milionů eur lepší, než se očekávalo. Další otázka. Čím je tento přebytek Curie způsoben? Přebytek starého rámce byl plně způsoben finančními výsledky 44,6 milionů eur, ale ve srovnání s rozpočtem byly příjmy o 21,8 milionů eur vyšší než rozpočtované výdaje o 26,4 milionů eur nižší než rozpočtované a finanční výsledky o 30,2 milionů eur lepší než rozpočtované. Je důležité vzít v úvahu, že finanční výsledky jsou převážně nerealizované, to je nematerializované a podléhají volatilitě finančních trhů a pohybům směnných kurzů. Jak tedy hodnotíte čísla v této rozvaze? Další otázka. Nehledáme přebytky, ale udržitelnost služby Svatého stolce. Schodek ve výši 3 milionů eur v rozpočtu 1100 milionů eur není velký, je prakticky vyrovnaný a nezdá se, že by měl vyvolávat obavy. Pokud však provedeme podrobnější analýzu, zjistíme, že existují oblasti, které je třeba zlepšit. Podle první analýzy je provozní schodek 62 milionů, který se díky dobrým finančním výsledkům v roce 2021 zmírnil a zůstal schodek 3 miliony. Když finanční výsledky nejsou tak dobré, jako tomu bylo v roce 2020, vzniká provozní deficit. A tady je další otázka. V předchozích letech jste hodně trvali na misijním rozpočtu. Roste toto povědomí? Věřím, že každá kuriální instituce si je velmi dobře vědoma svého povolání, jímž je napomáhat poslání Svatého Otce. Vykonává ho s obětavostí a v této době ekonomických potíží se o to snaží úsporně a dbá na to podstatné,
co je pro výkon tohoto poslání nezbytné. Kurie, která umožňuje lepší srovnání s předchozími lety, kterých se týkal starý konsolidovaný rozpočtový obvod, nadále vykazuje nedostatečné pokrytí, což bych definoval jako církevní problém. Papežova mise není dostatečně financována. V roce 2021 měla kurie bez započtení výsledků obolu, to je svatopeterského haléře, které byly zahrnuty do rozpočtu, schodek ve výši 10 milionů eur, což je o 56 milionů eur nižší schodek než v roce 2020. A to je dobrá zpráva. Dobrou zprávou je také to, že kurie přinesla oběti a snížila výdaje a kontroluje tu část, kterou může kontrolovat nejlépe, zatímco běžné příjmy stále klesají. Kurie vydělala o 14 milionů eur více a utratila o 42 milionů méně. Ale musíme si uvědomit, abychom si něco nenamlouvali, že běžný schodek zůstal nezměněn. Běžné výdaje se snížily o 15 milionů eur, čímž letos dosáhly nového minima, ale to nestačí. Běžné příjmy se také snížily o 14 milionů eur, což je další nové minimum. Schodek nižší o 56 milionů eur je způsoben lepšími finančními výsledky o 33 milionů eur a lepšími mimořádnými výsledky o 23 milionů eur než v loňském roce. Není pochyb o tom, že náklady nemůžeme umenšit pouze snižováním výdajů, ale že přijde čas, kdy je nebude možné dále snižovat, aniž by to ohrozilo naše poslání, a proto pracujeme také na způsobech, jak zvýšit příjmy. Skutečnost je nicméně taková, že Svatý stolec každoročně snižuje svůj majetek, aby pokryl kuriální služby. A zde je další otázka. Proč by při menším schodku a dokonce přebytku téměř 29 milionů eur v kurii tvrdíte, že se Svatý stolec dekapitalizuje? Jistě, vysvětluje se to obtížně. Ačkoliv máme deficit 3 miliony eur, ve Svatém stolci jako v celku, respektive přebytek 28,8 milionů eur ve Svatém stolci nebo kurii, včetně svatopeterského haléře a dalších papežských fondů, ve skutečnosti se Svatý stolec každoročně dekapitalizuje v průměru o 20 až 25 milionů eur. A v tom je poměrně stálý. Důvodem, kromě toho, že finanční výsledky nejsou realizovány, je skutečnost, že mnoho darů, které dostáváme, je účelových, jsou určeny na jednu věc a nikoli na jinou. Velká část majetku přiděleného určitým subjektům je sama o sobě vázána svým účelem a nelze ji věnovat něčemu jinému. To znamená, že nemůžeme kompenzovat výdaje některých subjektů příjmy všech ostatních. Existuje mnoho dikasterií, které vykonávají službu, za niž nedostávají žádnou ekonomickou protihodnotu, jsou prostě nákladovými středisky a nemají prakticky žádné příjmy. Jejich služba je vždy vykonávána se schodkem. A musí to tak být. Nevedeme podnik. Ekonomická kritéria hrají relativní roli. Ekonomika musí sloužit, ne vládnout, jak zdůrazňuje Svatý otec. Zajímavý je nedávný případ tribunálu římské roty, který se ze samofinancování stal deficitním. Jakmile papež zcela správně rozhodl, aby justice nebyla jen pro ty, kteří si ji mohou zaplatit, a učinil ji bezplatnou. Výnosy z majetku a vnitřní příspěvky nepokrývají náklady na misi.
Proto je pomoc svatopeterského haléře, který financuje papežova charitativní díla a misi, a příspěvek diecézy zcela zásadní. Každoroční dary a to, co svatý stolec nemůže vydělat, nemohou financovat všechny výdaje subjektů, které nemají žádné příjmy, a svatý stolec proto musí každý rok trpět úbytkem 20 až 25 milionů aktiv. Nová uzávěrka zahrnuje dvě italské nemocnice v době krize katolického zdravotnictví. Jak se jim daří? Toto je další otázka. Ano, i katolické zdravotnictví v Itálii prochází těžkým obdobím. Do konsolidované účetní uzávěrky jsou zahrnuty dvě nemocnice. Jedním z nich je Bambin Gesù, s větším rozpočtem než kurie se ubírá správným směrem a je ekonomicky zdravou nemocnicí. V posledních letech se dobře vyrovnala s krizí způsobenou covidem. Druhá nemocnice, Casa Sollievo della Sofferenza, musí čelit ekonomické krizi a přijmout naléhavá opatření, aby neohrozila svou udržitelnost. Nové subjekty zahrnuté do rozpočtu nám umožnili zaznamenat všechna aktiva a pasiva a získat realističtější rozvahu. To znamená, že jsme byli schopni uznat všechny závazky, které svatý stolec přijal. Získali jsme tak lepší mapu silných a slabých stránek. Další otázka. Dalším problémem, který z této rozvahy vyplývá, je penzijní fond a závazky, které představují požitky po skončení pracovního poměru. Jak je to s jeho vyúčtováním? Důchody jsou problémem téměř v každém státě a náš penzijní fond není výjimkou. Dokonce bych řekl, že vatikánské důchody jsou ve svém malém poměru lepší a jistější než v mnoha sousedních zemích. To je jedna z otázek, na kterou se již léta s větší či menší mírou šíření poplašných zpráv upozorňuje, aby se vykreslil temný ekonomický scénář budoucnosti. Poprvé jsme do rozvahy zahrnuli čistý závazek penzijního fondu z titulu požitků po skončení pracovního poměru podle pojistně matematického ocenění z roku 2019 631,4 milionů eur podle IPSAS 39, což je správný způsob ocenění, i když méně příznivý. Jedná se o část, která odpovídá svatému stolci z celkového čistého závazku ve výši 1 000 milionů eur, který zahrnuje také personál vikariátu a governatorátu. Není pochyb o tom, že penzijní fond není dostatečně vybaven, aby mohl dostát svým budoucím závazkům, nebo že slibujeme více, než si můžeme skutečně dovolit. Dobrou zprávou je, že ještě máme čas zavést nápravná, netraumatizující opatření, ale musíme to udělat brzy. Čistý závazek fondu zdravotní péče v roce 2021 z titulu dávek po skončení pracovního poměru, který podle pojistného nebo pojistně matematického ocenění činí 171,2 milionů eur ve vlastním kapitálu, byl rovněž zahrnut do rozvahy za první rok. Další otázka, jak hodláte jednat? Když hovoříme o závazcích, nemáme na mysli současný schodek, ale spíše si uvědomujeme, že jsme na sebe vzali určité závazky, které při dnešním hodnocení nemusíme být schopni v budoucnu splnit při současném přídělu. To znamená, že buď přidělíme více peněz, aby tato předvídatelná budoucí situace nenastala, nebo přizpůsobíme výkonnost možnostem. Buď přidělíte více peněz, nebo slíbíte menší výkon. V posledních dvou případech, kdy si svatý stolec uvědomil problém v penzijním fondu, přidělil více peněz. Jedná se však pouze o krátkodobé řešení, které neřeší strukturální problém.
kdy v dlouhodobém horizontu nebudou příspěvky stačit na kompenzaci slíbených dávek. A další otázkou, jaké jsou vaše předpovědi do budoucna? Do budoucna nás čeká velmi nejistá doba. Nemáme mnoho proměnných, s nimiž bychom mohli pracovat při řešení krize. Nemáme fiskální ani měnovou politiku a nemáme kontrolu nad velkou částí příjmů. Kromě našich strukturálních problémů pro nás situace ve světě, tedy válka, inflace, nedostatek zásob, finanční nejistota a tak dále, vytváří nové výzvy a příležitosti. Nemůžeme říci, že čas obětí skončil. Rok 2022 bude obzvláště obtížný a rok 2023 také. Nyní se musíme zabývat rozpočtem na rok 2023, což nám nedovoluje přílišný optimismus, i když pandemický tlak se snížil. A co nám můžete říci o novém oddělení lidských zdrojů? Co se týče lidských zdrojů, v současné době pokračujeme v tom, co jsme dělali doposud. Máme pracovní plán na příštích několik let. Nový ředitel se ujme funkce v září a doufáme, že bude schopen zavést zlepšení, ale to bude vyžadovat čas zlepšit pracovní klima, kde je to nutné motivaci, kariérní postup, ztotožnění se službou, kterou kurie poskytuje církvi. Nová apoštolská konstituce je plná pokynů a návrhů, co znamená sloužit církvi počínaje římskou kurií. Služba v kurii není pouhou prací, ale posláním. Ještě je třeba udělat mnoho práce. Jak hodnotíte výsledky na cestě k transparentnosti? Za tu dobu jsme učinili mnoho kroků správným směrem k transparentnosti, ekonomické ochraně Svatého stolce a udržitelnosti. Diecéze a kuriální instituce zavádějí postupy a podnikají kroky správným směrem. Zveřejnili jsme vyúčtování sbírky svetpertorských haléř, tedy vše, co jsme obdrželi a jak jsme s tím naložili. Zahájili jsme také projekt centralizace finančních investic, o který nás před lety požádal papež. Schválili jsme investiční politiku a byl jmenován investiční výbor, ale stále jsme pomalí. Byly zavedeny postupy, které nás chrání. Prodej paláce v Londýně jsme provedli transparentně a hladce podle správných postupů. Schválení mimořádných správních aktů zase zavedlo kontrolní mechanismus, který nás vyzývá k dodržování postupů, zrušení utajení hospodářských záležitostí, nás učinilo transparentnějšími. Jsme stále na cestě, takže toto bylo z Vatikán News ze dneška z 5. srpna 2022. Tak a co se týče nelegální migrace v Itálii, mám tady data z italského ministerstva vnitra ze 4. srpna 2022. Dnešek tam prostě ještě nedali. No a máme zde číslo za tento rok, tedy od 1. ledna 2022 do včerejšího rána do 8 hodin ranních 4. srpna 2022 42 465 nelegálních migrantů. Máme tady zase jako vždycky srovnání, takže za stejné období v roce 2021 to bylo 30 315 a v roce 2020 14 832. Takže jak vidíte, tak nelegální migrace v Itálii neustává, je to opravdu obrovské číslo. Představte si, že dokonce pouze za měsíc červenec roku 2022, což je 13 803, to je větší číslo než veškeré vylodění vlastně nebo příliv nelegálních migrantů v roce 2019, kdy byla u vlády Lega.
Takže opravdu tady máme rekordy. Na prvním místě je Tunisko, 7677 nelegálních migrantů. Egypt, druhé místo, 7583. Bangladéš, 6464. A tak dále, a tak dále. Jsou to opravdu velká čísla a je to velký problém pro Itálii jako takovou, která bojuje s vlastníma problémama, jak ekonomického rázu, tak samozřejmě, co si budeme povídat v tomto případě i týkající se bezpečnosti. Matteo Salvini jel na Lampedusu. Ve středu jsme krátce o tom mluvili, že ten obrovský problém, kdy vlastně to centrum pro migranty je mnohokrát více zatíženo, než je norma. Bývá tam přes 1000 občanů, když je tato zařízení vlastně pouze pro 350 osob. Takže jsou tam velké problémy, co se týče vůbec hygieny a bezpečnosti a tak dále. Před touto návštěvou, kterou Matteo Salvini ohlásil, oznámil, La Morgese, to je ministryně vnitra, nynější ministryně vnitra Itálie, která je absolutně neschopná, nic nedělá, neadekvátní, naopak, spíše škodí, tak jedinou věc za celou dobu, nebo za poslední dobu, co dokázala udělat, je to, aby prostě ty migranty před kamerama schovala. Takže ještě před v rychlosti, vyloženě to byla rapidní rychlost, úplně neskutečná, zorganizovala, aby se odvezlo asi 800 těch nelegálních migrantů někam jinam, aby se to skovalo prostě a aby se odvezly odpadky, ten odpad příšerný a tak dále. Opravdu úplně něco neskutečného. Takže místo, aby řešila problémy, aby se toto nedělo, co se děje, aby každá neziskovka, která si dupne, nedostala vlastně ten přístav, že jo, přístup do toho italského přístavu, tak jako tady prostě ne. Jedinou věc, kdy se teda aktivovala naše italská ministryně vnitra, je to, aby před televizníma kamerama, před Salviniho návštěvou na Lampeduse skovala co nejvyšší počet nelegálních migrantů, který tam jsou, a konečně teda těm lidem, kteří žijí na tom ostrově, uklidila. Viděli jsme samozřejmě tyto dva dny různá videa, různá prohlášení. Matteo Salvini prošel celý areál, ptal se na problémy, na podmínky a tak dále a prohlásil, že samozřejmě doufá, že bude v příští vládě řízená Ligou ministerstvo vnitra, že bude řízené Ligou. Takže to je tak úplně to nejvyšší shrnutí. Samozřejmě je to hodně různých v novinách úkazů, kdy teda dochází k napadání stále, neustále ze stran nelegálních migrantů. Na Sicílii dokonce jeden nějakým způsobem obtěžoval malou dívku a její příbuzný, když se jí zastal, tak dostal prostě bodanec nožem do nohy. A to je tady prakticky na denním pořádku. Takže nelegální, nekontrolovaná a nekontrolovatelná migrace, masová migrace, která je organizovaná, opravdu je nebezpečná. Je nebezpečná i pro samotné migranty, protože samozřejmě
tím, že jsou zde nelegálním způsobem a nedostávají ve většině případů azyl, nebo dokavať se teda nevyřídí veškerá agenda, než se teda dlouhosáhle pátrá po jejich pravé identitě a tak dále, tak samozřejmě tady jsou a mají teda jídlo, mají kde spát a tak dále, ale potom nedostanou ty doklady a tady je ten problém, že se dostávají již dříve, než toto nastane dokonce do rukou různých mafií a organizací, kriminálních spolků, takže i pro ně je to obrovské nebezpečí. A nyní si povíme něco o mém setkání se Salvínem v Chioggia v Itálii ve Venetu 1. srpna 2022. Matteo Salvini, lídr ligy, samozřejmě je již ve volební kampani. Řekli jsme si, že Itálie bude mít 25. září tohoto roku předčasné volby, takže samozřejmě lídr ligy Matteo Salvini je již ve volební kampani. A na své cestě vlastně se zastavil v Porto Tole, kde byl u rybářů, protože toto jsou přímořské oblasti, a přijel do Chioggi mezi chovatele vlastně slávek, škeblí a ústřic. Prostě tyto teritoria se živí rybolovem a toto je jejich způsob obživy. Prakticky vše, co se mořských produktů této zóny týče. V Chioggi to setkání bylo zorganizované u baru Pedavena. Já jsem na místo dorazila již ráno, i když jeho příjezd byl vlastně ohlášen na 11. hodinu, ale jelikož byl předtím mezi lidmi a mezi těmi rybáři, tak nám bylo jasné, že to zřejmě bude i pozdější hodina, což teda bylo to až o hodinu později, než bylo vlastně řečeno nebo naplánováno. No nicméně já jsem tam přijela ráno, protože jsem tam měla sraz samozřejmě s europoslancem Paolo Borchia, který je vlastně šéfem zahraniční sekce Salviniho ligy, a já mám tu čest být vlastně koordinátorkou pro Českou republiku a Slovensko. A setkali jsme se tam ještě s koordinátorem z Montrealu, z Kanady a z Belgie, takže to bylo velice zajímavé. A samozřejmě jsem tam pomohla při organizaci místa předtím, než Matteo Salvini dorazí. Během čekání se nás tam sešlo spousta známých i z politické akademie, kterou jsme spolu dělali v Padově, a bylo tam opravdu velké zastoupení i z řad senátorů a poslanců a samozřejmě i regionálních a komunálních politiků. Pozdravili jsme se s místním starostou, který je také z ligy, takže samozřejmě měl i proslov před tím, než promluvil Matteo Salvini, a bylo to velmi příjemné takto po delší době, kdy, jak všichni víte, ty poslední, řeknu 2 roky, byly na setkání s lidmi velmi chudé a neorganizovali se setkání tak, jako jsme byli zvyklí, takže bylo to velmi milé, i když bylo obrovské horko, bylo opravdu vedro, ale zvládli jsme to, bylo to opravdu bezvadné, bylo to velmi posilující, naplňující energii a chutí opravdu k tomu, aby se člověk nějakým způsobem aktivoval a podílel se eventuálně na změnách k lepšímu.
No a tady se vrátím tedy k tomu, abych vám řekla, co Matteo Salvini prohlásil ve svém proslovu. Začal právě tím, že řekl, že vlastně přijeli z Porto Tole, kde byli mezi ústřicemi a škeblemi a mluvilo se tam o práci mezi rybáři, mezi pracujícími, zatímco vůdci levice v tuto chvíli v Římě se dohadují o různých spojenectvích. Matteo Salvini řekl dále, jsme mezi dělníky, protože prioritou je zachránit pracovní místa v Itálii. Dále řekl, že s ligou nebude hrozit žádné další zvyšování daní. To znamená vlastně, když se dostane k vládě středopravice, kde je i Berlusconi a Meloni například. Velký důraz skladl na autonomii, kterou si Lombardie a Veneto zvolili, už to trvá 5 let, ještě se to pořád nedodělalo, takže zde už by konečně snad mohla ta fiskální autonomie vyjít. Co se týče té autonomie, tak zdůraznil, že to znamená efektivitu, odpovědnost, modernost, rozvoj území a tak dále. Takže méně daní, plošná daň, o něco méně byrokracie. Pak se Matteo Salvini zmínil o imigraci, přesněji o boji proti nelegální migraci, což je samozřejmě téma jemu blízké. Starosta Chioggia je prakticky policista, řekl, a zmínil se samozřejmě o tom, že on byl rok ministrem vnitra, takže řekl, že pokud nám věříte, vrátíme se, abychom chránili hranice naší země, obnovili bezpečnost v našich městech, protože není možné vidět tisíce nekontrolovaných přistání. Jen si pomyslete, řekl Matteo Salvini, že ve měsíci červenci bylo více přistání než v celém roce 2019, kdy byla vlastně Liga u moci. Vzhledem k tomu, že 6 milionů Italů, kteří vlastně žijí pod hranicí bídy, si musí vybrat, zda bude teda obědvat nebo večeřet. Nemůžeme si dovolit podporovat tisíce nelegálních přistěhovalců, kteří se každý den vyloďují. Chceme chránit Italii a jejich práci. Toto prohlášení vyvolalo opravdu mezi účastníky velmi bouřlivý potlesk a nadšení samozřejmě, takže já bych vám tady kousíček, kratoučký kousek proslovu pustila, jenom abyste se trošku dostali do té atmosféry, která tam byla, bude to trvat opravdu jenom krátce, jen na ukázku prostě té atmosféry. E poi permettetemi di dire, il sindaco è un poliziotto, io il ministro per un annetto l'ho fatto, se ci date fiducia torneremo a proteggere i confini del nostro paese e a riportare sicurezza nelle nostre città, perché non è possibile vedere migliaia di sbarchi incontrollati. Pensate che solo nel mese di luglio di quest'anno, che si è chiuso ieri, sono sbarcati più clandestini che non durante tutto il 2019, quando c'era la Lega al governo. E io aggiungo, con 6 milioni di italiani poveri che devono scegliere fra il pranzo e la cena, non possiamo permetterci di mantenere migliaia di clandestini che sbarcano dalla mattina alla sera. Quindi proteggere gli italiani, proteggere il lavoro degli italiani. Takže jak jste mohli sami slyšet, tak ta atmosféra tam byla velmi příjemná a naplněná opravdu takovou
nadějí a chutí do práce. No, samozřejmě tam byly ještě další témata, které se řešily potom stranou přímo s těmi dotyčnými administrátory vlastně toho území, toho teritoria. Velmi důležitý úsek jeho projevu si myslím byl ten, kdy řekl, jakou má důležitost účast ve volbách. Opravdu je to velice důležité, aby lidi šli volit, protože samozřejmě, když volit nepůjdou, tak to zůstane vlastně těm v Itálii, například z té demokratické strany PD a tak dále, takže žádná změna se samozřejmě konat nebude. Takže účast ve volbách a šíření informací naprosto všude. Řekl to přesně asi takto, protože ten, kdo si myslí, že potrestá politiky, jako je Di Maio, La Morgese, Speranza, tím, že nepůjde volit, potrestá jen sám sebe. To si prosím vás vezměte k srdci, to si zapamatujte, protože to platí naprosto všude. Tak to prostě je. Kdo si myslí, že se vzbouří, že potrestá špatné politiky tím, že se nedostaví k volbám a nebude volit, opravdu, vážení posluchači, potrestá jen sám sebe. Samozřejmě sebou stáhne i ty ostatní, kteří chtěli tu změnu a k těm volbám šli. Ať už je to vyhazování hlasů tam, kde není žádná šance, anebo tím, že se prostě k těm volbám nedostaví. Já vám to chci nechat poslechnout, tu větu, jak to řekl Matteo Salvini. Perché chi pensa di punire la cattiva politica, i cambia casacca, i traditori, i Di Maio, Speranza, la Morgese, non andando a votare, non punisce Di Maio, Speranza, la Morgese. Punisce se stesso. Po tomto proslovu Matteo Salviniho jsme si udělali fotky lidi, kteří se přišli na Matea podívat a politici samozřejmě, tak jsme dělali fotky i ve skupinách. Já jsem dělala samostatnou fotku s ním a potom ještě ve skupině vlastně zahraniční sekce, pak tam udělali společnou fotku poslanci a senátoři a administrativní pracovníci, potom si udělali společnou fotku například mladí z ligy, kteří jsou v mladické organizaci, no a spousta lidí, kteří přijeli, někteří i zdaleka dokonce a naplánovali se teda jeden nebo dva dny u moře s tím, že využijí příležitosti, když už teda tam jedou na ten proslov nebo na to setkání spíše, protože to setkání je velmi důležité. Setkávat se s lidmi, opravdu musím říct, pro mě to bylo velice povzbuzující, protože jsem tam potkala mnoho lidí, kteří bydlí a žijí v okolí i více než 100, 150 kilometrů. Dokonce se tam objevila jedna moje známá z Milána, takže opravdu to bylo zajímavé. No, já jsem samozřejmě teda měla tu možnost jít se skupinou poslanců, senátorů a místní delegace s novináři na ukázku jedné lodě k přístavu, který vlastně byl nedaleko právě rybářských lodí, takže
Mateo byl pozván s několika lidmi na palubu a promluvil si i tam vlastně s lidmi, co je tíží, jaké mají problémy ve vykonávání jejich práce. Takže opravdu velmi zajímavý den, i když bylo velmi teplo, tak jsme to přežili. A já jsem si udělala pěknou procházku, protože i když kilometrově toto město Chioggia od místa mého bydliště v Itálii není zas tak daleko, je to něco přes 50 kilometrů, maximálně 60, tak ale když nemáte auto a musíte tam jet veřejnou dopravou, tak vám to trvá skoro 2 hodiny, protože já vlastně, aby jsem se tam dostala, tak jsem musela jít skoro 3 kilometry pěšky na vlak, potom asi 25 minut vlakem do Padovy, pak jsem šla na autobusové nádraží, které je naštěstí hned vedle toho vlakového, a jela jsem 1 hodinu a 20 minut autobusem do Chioggi. Takže to byla taková projížďka. No a tady bych zůstala u toho autobusu, u těch veřejných dopravních prostředků. Tím se dostáváme tedy na další téma. A to je na povinnost nošení roušek v MHD v Itálii. Jako opravdu je to něco příšerného. Speciálně na cestě z Chioggi do Padovy, kde ten autobus neměl zas tak úplně silnou klimatizaci. Musím říct, že já jsem bez roušky jen tak dýchala. Ale ty lidi, co si to prostě nesundali, i když se evidentně dusili, no to bylo něco neskutečného se na toto dívat. Tam byli lidi, ze kterých vyloženě teklo, vytřeštěný oči, a oni na sobě měli utěsněnou FPP2. Někteří měli chirurgické roušky, ale spousta lidí právě mělo to FPP2, protože vlastně to se všude hlásá, že ta povinnost je právě té FPP2 v té veřejné dopravě v té Itálii. Takže jako opravdu příšerný. Já jsem si dala při nástupu chirurgickou roušku na obličej, protože jinak by mi nebyl umožněn nástup. Takže jsem to měla na sobě opravdu chvilinku a během 5 minut jsem cítila, jak jsem se začala potit úplně příšerně a jak mě začala pleť svrbět. Takže jsem samozřejmě roušku sundala s tím, že jsem tím právě tímto gestem jsem vyprovokovala laserové nenávistné pohledy typu FPP2 speciálně všech, kteří byli v mém okolí a nebo ten, kdo mě viděl. Dokonce proti mně seděl mladý, řekla bych tak maximálně 25letý mladík, který měl utěsněnou FPP2 s tím, že lapal po dechu, protože to bylo vidět, jak ta FPP2 se nafukovala a zase stahovala. Vemte si, že to je vlastně tvrdší materiál než ta rouška chirurgická, takže to už je co říct, takže tam opravdu on tam sál, nasával vzduch, který mu evidentně nestačil, teklo z něj, byl úplně mokrej, krůpěje na čele, úplně šílený. No a tento mladík s tím, že když viděl, že já jsem se sundala tu roušku, tak si odsedl, odešel až dozadu a šel si sednout do bezpečí mezi maskovaný spolucestující. Já jsem vytáhla vodu, pila jsem, dokonce jsem i jedla, protože jsem opravdu neměla čas se najíst, nebo měla jsem koupený sendvič, takže
jsem si ho v klidu v tom autobuse snědla a pila jsem, tím pádem jsem samozřejmě nemohla mít na sobě žádnou roušku anebo respirátor, ale i tak jste měli teda sledovat opravdu lidi, kteří vypadali přesně jak ten mladík, jak jsem ho popsala. Zápasili tam se vzduchem, ale oni si to prostě nesundali, aby se alespoň nadechli. Ne, i kdyby měli prostě chcípnout. Řeknu to takhle, protože to opravdu v té hlavě ty lidi to takhle mají. A já to vidím i venku. Tam už mě to vůbec hlava nebere, protože tam to ani není předepsané samozřejmě. A není to předepsané ani v jiných místech, jako je pošta, jako je banka, jako je obchod, ale stále tam vidíte velký počet lidí, kteří si prostě to maskování, tu roušku anebo ten respirátor nehodlají sundat a řídí s tím i v automobile, i když třeba ta osoba je tam sama. Takže to je opravdu už patologie, to už není normální. Nejhorší na tom je, a to je mi teda velmi smutno, když vidím ty rodiny, kdy teda se prochází venku v tomto horku a právě vidíte ty jejich děti, že musí mít ty roušky taky, jo, jako venku. Oni to měli povinné ve škole, tam se dusili a ještě prostě s rodičema venku to musí nosit. To je opravdu neskutečné, jak se lidi sami řítí do problémů, do zdravotních problémů, protože opravdu oni se neokysličují a je to, jak všichni víte, a to je dokázáno, velký problém. Takže bohužel musím říct, že když jsem byla v Římě, takže tam těch lidí bylo méně, kdo to nosili. A v městské dopravě, v autobusu, tam to bylo tak vyloženě na půl. Možná někdy i méně než na půl. A co se týče řidičů, tak vlastně já jsem za svůj třídenní pobyt v Římě nastoupila asi do 7 autobusů a opravdu tam to ty lidi, ty řidiči to na sobě neměli. Jeden jediný to měl teda, vysel mu to na uchu a když jenom přišel nějaký kolega zřejmě, aby nežaloval, tak si to nasadil. Ale ty lidi, jako si myslím, že zas tak toho druhýho tím laserovým nenávistným pohledem nekrájeli a vypadalo to, že jim je to skoro jedno, jestli někdo tu roušku má nebo nemá, kdežto tady ne. Tady na severu, a to mi říkala i paní, se kterou jsem jela v autobuse zpátky do Veneta, já jsem jela do Veneta z Říma, ona vystupovala ve Florenci, tak říkala, že ve Florenci taky, že tam už jako vidí, že tam je to striktnější, tam si lidi to prostě dávají, chodí s tím i venku, není to jako v tom Římě, kde to vidí volnější, tak i u nás ve Venetu vidím teda spousta lidí, kteří to nehodlají v žádným případě sundat z toho obličeje a škodí si tím. A tady si někdo říká, že mi to může být úplně jedno, ať si každý dělá, co chce. Ano, mně je to jedno, ať si každý dělá, co chce. Je to jejich zdraví, že jo? Samozřejmě. Ale problém je v tom, že jakmile zůstává velký počet lidí, kteří jsou ochotni se ohnout a i nesmyslná nařízení plnit. A tady vidíme, že už opravdu ten mediální teror, který v Itálii nastal, ten plán vlastně dosáhl svých cílů. Tam už je to opravdu psychické narušení a čím větší počet těch lidí zůstane v tomto stavu,
tím snadněji se budou moci nastavovat nová nařízení, protože ten konsenzus tady nějakým způsobem zůstává furt v určitý části populace a čím víc jich bude, tím to je horší pro nás, pro všechny, protože tím snadněji se opravdu prosadí další restrikce, další věci. A to je opravdu nebezpečné. Tak jako všude samozřejmě i zde jsou lidé, kteří neztratili zdravý rozum. Bohužel v té Itálii spousta lidí bylo vydíráním, co se týče existenčních problémů a naprosté ztráty možnosti uživit sebe a rodinu a poplatit různé půjčky, leasing, splátky na dům a tak dále. Takže tady v té Itálii opravdu je mnohem vyšší počet lidí, kteří si tu injekci nechali dát, protože tady opravdu to bylo něco strašného. Takže lidé nemají důvěru v politiku samozřejmě. Všichni jsou naštvaní, je tady taková bezmoc, dá se říct. Já vím moc dobře, jak se takový lidi cítí. Já sama jsem si prošla apartheidem, který pro mě jako neočkovanou stále platí, řekněme, už vyloženě jenom z psychologického hlediska ostatních, protože vlastně, když se ucházíte o práci, tak zaměstnavatel preferuje očkované, protože se bojí, že na podzim začnou restrikce a že zase nebudou neočkovaní moci pracovat a že zase přijdou třeba o zaškolený personál a tak dále, takže stále to tady takhle funguje. A jestliže ta společnost je takto nastavená, tak to je opravdu nebezpečný a je to špatně. Takže doufejme, že se opravdu podaří a předpoklady k tomu jsou nastolit tu jinou vládu, než tedy levicovou, co tady v Itálii opravdu tropí obrovské škody. Záleží to na lidech, jestli zhrzení občané půjdou k těm volbám a dostaví se, protože to je právě to důležité, to číslo, co nejvyšší číslo. Na tom vlastně všechno závisí. Takže i když někdo řekne, tohle bylo, tak ale když víš, že toto je poslední vlak, do kterého můžeš nastoupit, abys měl více svobody, co uděláš? Necháš ho ujet? A nebo nastoupíš, protože další vlak už nepojede. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.